loňský výbuch se jaksi nepovedl a nebylo to přesně to, co jsme chtěli. Tak tady máme novinku, Dveřenská na trhu 2015. Já se z toho celý nedočkavej. Jdem? Snad nesklamem. 3. Chvilka napětí. 3. 1. Tada! Je to pravá nefalšovaná plynová bomba od našeho českého dodavatele. Tím vám chci poděkovat za to, že jste nám dal takový krásný dárek. Třída, asi tak čtvrtá. Čtvrtá, jo, kamaráde. To je čistá sedmička nefalšovaná. A to bude lepší než lodi. Dříve, než se dostaneme k tomu hlavnímu, na co všichni čekáte, tak bychom si tady s panem Bílým rádi s váma přiťukli a popřáli vám. Přesně tak. Krásný nový rok, ještě lepší než rok 2014. Spousty peněz, holek, kluků. Sorry. Tak já nevím, Než přijde to hlavní, na co všichni čekáte. odpálení. Ano, přesně tak. Tak bychom si tady s panem Bílým s vámi chtěli přiťuknout, Na ten nový rok. popřát vám hodně štěstí, zdraví, peněz, holek, kluků a já nevím čeho ještě. Zbytečný keci, dáme si Děkuju. co do Extra chlazený. Já nechci pít. To mě zabije. Počkej, budeme trošku blíž, dámy a pánové, přátelé na Facebooku a lidé z celého světa, klekni si, už mi usekl hlavu. A já nevím, proč k tomu lezeš. Já nevím, tak. Takže chci říct nějakých pár slov. Tak já myslím, že bude stačit jenom na ten šťastný nový rok. Hodně zdraví a štěstí. Peníze. Vedlejší. Fakt jo. Opravdu originální jako každý rok. Takže na zdraví lidi. A do dna. Nikdo ne. Skoj to, vole. Já jsem z toho celý úplně Tak to vem. Patrně. očistit. Tak počkej. Leo, já myslím, že ty máš větší zkušenosti s pyrotechnikou, takže ty se ujmeš vedení. Okay. Já nemám zapik. Já review. Tak, to je vončo. A jdem na to. Wow! Jo, ty vole, dělej, Počkej! Dělej, kamera, pičo! Tyhle, to byla jeba. Ty pičo, jedna blbá, vole! Ty jsi kokot, vole!